Milí televizní diváci, připravili jsme si pro vás nový pořad s názvem Na slovíčko s. Jako prvního jsme oslovili mohelnického módního návrháře Luďka Hanáka. Luďku, my si tykáme, doufám, že v tom můžu pokračovat i nadále v tomto rozhovoru. Můžeš divákům prozradit, jestli se cítíš jako mohelničák? Ahoj, můžeme v tom tykání pokračovat určitě. A co se týče otázky, já se cítím mohelničák tělem i duší. Jsem tady vlastně de facto od narození, kdyby tady byla porodnice, tak bych se tady i narodil. A narodil jsem se v Zábřehu, nebyla v mohelnici, takže jsem prostě mohelničák a myslím si, že vždycky budu, jako nikdy mi to nikam netáhlo, nabídek byla spousta, ale nikdy mě Praha ani jiné město nelákalo, takže zůstávám patriotem. Já se potom k tomu dostanu. Takže se tu vystudoval základní školu, potom si vlastně vystudoval gymnázium v Zábřeze. No a málem jsme přišli o jednoho z nejvýznamnějších českých návrhářů, protože si se chtěl vydat na dráhu strojního inženýra. Může říct, jak to bylo? No, máš informace, ale ne úplně přesné. Jakoby mlýnská škola, základní škola ano, potom gymnázium Zábřeh a pak to byla škola, vysoká škola stavební v Brně. A bylo to vlastně v době ještě před revolucí, kdy já jsem víceméně původní moje myšlenka byla chtít být učitel, ale tak nějak mi to bylo rozmluveno, že ať si udělám jinou školu, že učit můžu vždycky, tak jsem tak nějak ani nevím z jakého důvodu šel na vysokou školu stavební a pak se to tak všechno nějak zvrtlo, byla revoluce a já jsem se tam necítil už tenkrát nějak šťastně. No a díky revoluci vlastně se mi otevřely obzory a ukázala se mi úplně jiná cesta, než jsem si vlastně myslel. Jinak kdyby nebyla revoluce, možná jsem tu školu dodělal, byl by teďka stavební inženýr. A kde se přesně zrodila ta myšlenka, že se staneš právě módním návrhářem? Ono to všechno bylo strašně postupně a vlastně ta revoluce otevřela obzory nejdřív mojí mamince, která se rozhodla v tom 90. roce vlastně ani ne půl roku po revoluci otevřít tady v Mohelnici butik. A dodnes si vzpomínám na frontu až ke kostelu, to byl prostě úžasný den, jakoby, že tady vážně prostě stál takový množství lidí, jeden z prvních obchodů v Mohelnici a mě vlastně do toho obchodu postavila zatím čistě jako výpomocnou sílu, já jsem pořád byl na té vysoké škole v Brně a stalo se asi po 2-3 letech, že jsem se tak nějak sám rozhodl a mezi tím už to tak jako trošku fungovalo, že jsem vymýšlel věci sám, které se potom realizovaly prostřednictvím švadlny nebo i maminky, která pletla, šila, ale první kolekce vlastně vznikla 3 roky po revoluci v roce 1993 a vlastně tak vznikl i první top styl a tak nějak to všechno tou dobou začalo, takže bylo to všechno díky mámě, která mi tak nějak ukázala cestu a ty geny jsem asi zdědil po ní, když ona pracovala na městském úřadě, ale vím, že vždycky od malička mě a sestru oplétala, obšívala, že my jsme vždycky chodili jak ze žurnálu, i když maminka prostě švadlena nikdy nebyla, ale prostě všechny tyhle ty grify a tu zručnost získala tím, že se to naučila doma. Když jsi začínal jako módní návrhář, měl jsi nějaký cíl, kterého chceš dosáhnout, nebo jsi ho už dosáhl? Tak v tomhletom oboru já jsem si cíle nedával, protože když jsem vlastně začínal, tak u nás to návrhářství tak nějak bylo v plenkách a cíle jsem si nedával, vůbec jsem si dokázal představit, co se může stát, ale člověk asi potkal zajímavý lidi a občas se mu povedly i věci, že prostě vás oslovili a najednou člověk během chvilky, já nevím, což bylo pro mě velký překvapení během 2-3 let, jsem se objevil najednou na soutěžích Miss, na různých modních přehlídkách, najednou jsem byl během 4-5 let mezi takovýma hvězdama na brněnském top stylu, mezinárodním veletrhu módy, mezi takovýma hvězdama, kterých jsem si já osobně strašně vážil, jako je paní Libina Rochová nebo pan Ťapťuch. To jsou všechno geniální lidi, co se týče módy u nás a vlastně ikony. A já najednou s nima soutěžil vlastně o titul výtvarník sezóny, takže ono to potom nabralo tak nějak i nečekaně trošku rychlejší spád, než já jsem si kdy dokázal představit. Já jsem si ty cíle vůbec nikdy nijak nedával, nestanovoval, všechno tak nějak plynulo postupnou cestou a člověk kolikrát i sám byl zaskočený, překvapený, že je najednou takový zájem o to, co dělám, nebo vůbec o mou osobu a bylo to prostě příjemné překvapení. Já říkám, v módě nikdy jsem cíle neměl, pro mě vždycky
znamenalo i to, že obyčejný zákazník je pro mě vlastně důležitý. Není to jenom to, když vám jde tleská, ať už v České republice, na Slovensku nebo v cizině, úplně jinde, já nevím, 1000 lidí v sále a je to příjemný, ale prostě obyčejný zákazník je pro mě důležitý, když se prostě vrátí a řekne, že byl spokojený. Takže je to taková ta cesta, kterou se člověk vydal a nic od ní nečekal. Já bych se ještě ráda vrátila k té Mohelnici. Profesně si tu zůstal, máš tu vlastně svůj butik, ve kterém se právě nacházíme. Nelákalo tě někdy větší město, například Praha, kde si myslím, že by možná to bylo pro tebe lepší? Proč se zakotvil právě v Mohelnici? Tak ta Mohelnice je na snadě v tom, že vlastně mám tady dům, mám tady zázemí veškerý, který k té práci potřebuju a je pravda, že několikrát jsem byl nanařený do Prahy, ale já si vždycky říkal, jako, tak jak to má třeba, nevím, paní Rotorová nebo prostě paní Špinárová, nikdy prostě jim ta Praha nepřirostla k srdci, já když tam jdu pracovně nebo na nějakou přehlídku, tak mi to prostě stačí, je to 2,5 hodiny, maximálně 3 hodiny cesty podle provozu a prostě nikdy mi tam netáhlo, jakoby Praha hezká, ale když tam jsem 3 dny, už jsem nervózní a už prostě jakoby mě ta hektika toho života tam mě prostě nějakým způsobem vadí, takže já jsem rád, že jsem prostě mohl zůstat tady, nebo mohl zůstat, prostě zůstal jsem tady a určitě mi to dává daleko víc, dává mi to nějaký pocit svobody, nějaký pocit nějakého zázemí a prostě takového klidnějšího života. Nikdy jsem prostě netoužil zase, i když to k tomu, co dělám, patří, jakoby taková ta hektika, novináři, fotografové, show business v uvozovkách, ale stačí mi, když si za tímhle vším dojedu. Já teď navážu na ten show business. O něm se totiž říká, že je tvrdý z hlediska mezilidských vztahů. Můžeš to potvrdit, nebo na to máš jiný názor? Ono je to strašně těžký, jako já jsem měl asi hodně i štěstí na spoustu lidí v uvozovkách hvězd a vždycky mě ty největší hvězdy připadaly, že jsou nejvíc v pohodě, jo. To samozřejmě jsou, a vždycky je to spíš asi dané tím, že prostě takové ty hvězdy a lidi, kterých si vážím, vždycky mi přišli a mám tam i spoustu kamarádů a vždycky byli prostě strašně fajn lidi a naopak takové ty začínající, které se drali nahoru, tak z těch jsem vždycky měl ten pocit zase opačný, jo, takže asi ano, je to prostě džungle, je to prostě show business, je to prostě každý tam chce urvat to svoje místo, ono je to samozřejmě i mezi námi návrháři, i když prostě já zase mezi nimi mám spoustu výborných přátel a výborných kamarádů a nikdy jsme si nekonkurovali, ale už jsem zase vtrhla mladší generace, úplně jiná generace, s kterou se třeba ani neznáme a ta zase má ten úplně jiný drive, než když jsme začínali před těma 20, 25 lety a kdy to prostě bylo úplně jiný a bylo to tady v plenkách a vlastně naopak jsme si všichni pomáhali a táhli za jeden vás. Bylo to takový příjemnější a bylo takový lepší. Teď taková větší džungle a větší lokty a větší konkurence a větší taková i trošku nevraživost kolikrát. Říkal jsi, že máš nějaké přátelé v showbiznesu. Můžeš jmenovat někoho, kdo ti přirostl k srdci? Tak mě přirostl k srdci už vlastně, je to pár let a je to prostě takový trošku paradox a taková věc, kdy já jsem jako, když to řeknu, puberťák, vyrostl na oceánech a na šalomech a vlastně můj idol byl vlastně Petr Muk a jezdil jsem na jeho koncerty a bylo to pro mě prostě srdcová záležitost a pak se stalo za, teď nevím, jestli to bylo v roce 97 nebo 98, jsme se potkali ku podivu na Slovensku na přehlídce nebo na miskách slovenských a prostě jsme si najednou začali povídat, strávili jsme spolu de facto celý večer povídáním. Petr si vzal telefon a vlastně za týden říkal, že se ozve, že se mu ty věci, co dělám, líbí a za týden najednou zvoní telefon a ozval se v telefonu nenapodobitelný hlas Petra, jestli bych neměl zájem to udělat jim na turné, který tenkrát teď měli, nové desce, vlastně image a oblečení i pro něj, i pro vokalistky. No a vlastně pro mě to byl splněný sen, vlastně můj idol, neříkám z dětství, ale idol prostě z puberty, najednou prostě mi zavolal, najednou prostě jsme stali kamarádi, kdy já jsem byl několikrát u něj v Praze, on tady několikrát přespával u mě doma, takže prostě a ten kruh se tak nějak uzavřel, no a krát se potom přetehl tím, že Petr strašně brzo odešel, ale byl to prostě úžasný člověk a ta jeho nemoc prostě ho dohnala, ale prostě tohle pro mě prostě bylo taková srdcová záležitost. Jinak samozřejmě jsou lidi jako třeba Honza Čenský, jsme kamarádi, je to úžasný člověk a prostě úžasně vtipný člověk, pohodový člověk.
mám mezi kamarádama i spoustu prostě by misek nebo spoustu Monika Žítková, Iva Kubelková, holky, které prostě vyhrály jakoby tyhle ty soutěže a prostě jsou to taky úžasné bytosti a i když to je pár let a se vlastně nevidíme, tak si pořád máme co říct, se prostě vidíme. Jsi organizátorem přehlídky Top Styl, která má už dlouhou tradici. Víme oba dva, že každý začátek je těžký. Kdy se stal ten zlom, že Top Styl se stal jednou z nejvýznamnějších akcí v Mohelnici? Tak za prvé, organizátoři jsme tři, je to ještě maminka i sestra, je to prostě taková rodina, takový rodinný podnik a naše takový dítě rodinný, ale co se týče, já nevím, no ono zas upřímně za těch 20 let nebo od toho roku 1993, to vlastně byl mohelnický dostavník a nebylo zase úplně tolik těch akcí tady v Mohelnici pravidelně a vlastně když vznikl Top Styl a zjistili jsme, že o něj je zájem, tak najednou prostě se z toho stala dvakrát do roka prostě taková tradice, že to místo si tady našel a že se asi stal takovou trošku ikonou Mohelnice, ale Top Styl má ještě jednou obrovský plus, že vlastně do toho sálu přijde tak čtvrtina mohelničáků, možná ani ne, že vlastně většina těch lidí, kteří sem přijedou, což pro mě i pro Mohelnici je obrovský vyznamenání, přijedou prostě z celé republiky. A když to řeknu do blbý Mohelnice, prostě přijdou lidi z Prahy, z Budějovic, z Brna, z Ostravy a prostě z širokého, dalekého okolí a váží tu cestu sem prostě na něco, co je v vozovkách jenom módní přehlídka. Takže asi to děláme dobře, asi to prostě má nějakou odezvu, asi to ty lidi baví a to nás nesmírně těší. Zorganizovat celý Top Styl musí být náročné i po finanční stránce. Jak to zvládáte? Tak zvládáme to, když to řeknu, čím dál tím hůř a samozřejmě oslovujeme do Mohelnice hvězdy, ať už to jsou hvězdy návrhářský, ať už to jsou hvězdy mezi modelkama, ať už to jsou hvězdy mezi moderátorama a to všechno se musí zaplatit, takže řeknu, zvládáme to čím dál tím hůř, ta doba je čím dál tím horší, ale nicméně musím prostě za těch 20 let, nebo už vlastně více jak 20 let poděkovat všem těm našim reklamním partnerům, kterých jakoby bylo nespočet, někteří vydrželi, někteří nevydrželi, ale prostě každý, i byť jenom jednou nám pomohl a přispěl, tak si jich nesmírně vážím a jsem strašně rád, že prostě jsou tady v okolí firmy, jsou tady v okolí instituce, které nám s tou akcí chtějí pomáhat a vidí, že to prostě děláme asi dobře a myslíme to prostě vážně a děláme to pro lidi, takže tím se i otáčím, třeba kdyby někdo měl zájem nám pomoct s přehlídkou, není to finančně náročný pro reklamní partnery, tak určitě se nás můžou obrátit. Já ti děkuju, že jsi přijmul pozvání účastnit se tohoto rozhovoru. Já ze srdce bych ti popřála dalších minimálně 20 Top Stylů a hodně štěstí. Já děkuju moc za rozhovor, děkuju za váš čas a jsem rád, že jsem strávil takhle příjemných 10-15 minut s váma. A co se týče Top Stylu, nevím, jestli není 20 málo, ale každopádně za to moc děkuju. Letošní jarní 45. kolekce v Brneze tady v Mohelnici.